Čau, já jsem Honza Kuf, pojďte se se mnou podívat na moje fotky do mobilu. Tak tady na té fotce, to je z Koloráda z listopadu, kde jsme byli vlastně na soustředění z naší repre, to jsou holky, to je Natálka a Margotka, který se mnou trénujou. A v rámci regenerace jsme chodili do ledového bazénu, který měl asi 5 stupňů, což bylo naprosté utrpení a po 4 hodině, co jsme tam stáli, jsem nemohl skoro chodit a moje nohy vypadaly tak, jak vypadaly a bylo to strašný, ale nohám to pomáhá. Tak tahle fotka je moje hodně oblíbená, tam jsme s klukama na vyhlášení pětibojaře roku, kde vlastně někoho napadlo, že bychom mohli jít za mušketýry, že vlastně ten pětiboj je takový mušketýrský sport, tak jsme byli takhle oblečený, bylo to fajn akce, bylo to vtipný, jo, bylo to konečně něco jiného než takový klasický sako a košile. Jo, tak tahle, tak to nevím ani, jestli bych se měl dávat takovouhle fotku, ale ta mě dost překvapila vlastně ráno po jedné akci mimo sezónu, co jsme byli, a přišla mi strašně vtipná, takže myslím, že stojí za to se o ní s váma podělit, protože sám nevím, co se dělo ten večer. Tahle je z loňský dovolený, vlastně to jsme měli po sezóně, kde jsem byl s kamarádem v Portugalsku a procházeli jsme si Lisabon a našli jsme úplně takovouhle lokální, já nevím, co to bylo, jestli hospoda nebo kavárna, tak jsme si tam s nima prostě poseděli s místníma domorodcema a bylo to takový hrozně fajn odpoledne. Tak tahle je třeba 2 roky stará, když jsme s kamarádama chodíme hrát fotbal občas ve čtvrtek a koupili jsme si takhle dresy prostě Arsenalu a Realu Madrid a dali jsme si takový týmový focení v hospodě u piva, což bylo hrozně příjemné. Tak tahle fotka mi připomíná celé moje dětství, kdy jsme vlastně s tátou chodili na proutky a každý velikonoční pondělí jsme chodili na koledu. A vlastně doteď chodím, takže to je taková hrozně příjemná vzpomínka. Tak tohle je asi nejvtipnější fotka, co mám v mobilu. Nainstalovali nám na Dukle nový výhřivky a tohle jsem v ní našel, tak nevím, k čemu to je a mám z toho trošku obavy.